No jak máme praxi, když mě vlastně nikde nechtějí vzít bez praxe? My vyrábíme obleky, které se vyváží do celé Evropské unie a to není vhodná pozice tady u nás pro vás. Jsem se vás chtěla zeptat, vy jste Romka, že? A nemusím mít strach. Jaký chceš zabíjet Cikány? Jaký tě budu jak buzerant v reflexním vesnice chodit po parku a sbírat papírky? Já se potřebuji postarat o svou rodinu. Myslíš, že jsem pitomá nebo co? Jsi to někde ukradla? Jako víš co, půl roku nebo rok, co takový lové? Že bylo kam dostala bez táty, že ne? Je to otec tvýho dítěti. Právě proto.